5 hodin. Pojď si pro pití. 5 hodin krvíme. Prosíku, pojď. Prostě to super. Je to super. 7 hodin, pojď. To super, to super. Pojď. Krása, pojď. To dobrý dost, je to super. Pojď. Zase fouká. Co? Jdu zase fouká. A zjistíš nějaké informace o těch pičů tam vevnitř, nebo? Po 5 hodinách mi ideál, jo. Nic moc, jo teda. Furt těch 7 hodin teda. 7 hodin. Tak to je dobrý, jo. Já nevím, co bys chtěl víc. Já chci světový rekord, jo. Ale 7 hodin je hezký hodin. Takým neskurveným počasí. Francie na dovolet. Takže to ruda má pod kontrolou to parmidlo. Anglie je daleko. Jana je taky daleko. A ty jo, já se mám vypad. Pojď, Rosťo!